Ahoj, jmenuji se Zuzana Hejnová a mám pro vás skvělý tip, který se vám bude určitě líbit. Sportuju celý život a vím, že dobrý výkon je základ. A to samé platí u domácích pomocníků. Právě teď si můžete díky spolehlivým spotřebičům Gorenie zjednodušit život a ještě výhodně. Nyní při koupi trouby, varné desky a setu Gorenie můžete získat až 80% slevu na malý domácí spotřebič a zároveň na vybrané modely varné desky a trouby můžete získat cashback až 80 €. Stačí jenom váš nákup zaregistrovat. Nakupte jeden z akčních produktů do 31. ledna příštího roku na vybraných prodejnách. Pak stačí naskenovat QR kód nebo zajít na stránku Gorenie.sk a na stránce s akcí naleznete registraci. Zde nahrajete účtenku a zadáte své osobní údaje. Po schválení registrace obdržíte unikátní kód na slevu 80% na nákup jednoho malého spotřebiče Gorenie a platí to i na volně stojící mikrovlnky. Tento slevový kód jednoduše uplatníte na e-shopu Gorenie. Pokud chcete získat až 80 € zpět, stačí se podívat, jestli váš výrobek je na seznamu akčních produktů na stránce akce Gorenie.sk. Takhle jednoduché to je. Přesně podle hesla Gorenie. Život jednoduše.